Logika a intuice je cesta k poznání. K poznání, které osvobozuje z područí Matrixu. V pořadu s Miroslavem Zelenkou. Vše je jinak, zřejmě i budoucnost. Ano, hezký večer, vážení posluchači. Máme dnes pondělí 21.04 hodin, 13. ale pondělí, takže v pohodě. Ale je tu zase maličká změna. Opět, stává se trošku častěji teď, ale je to souhra jakýchsi náhon. Samozřejmě pondělí má být Jarda Chvátal, ale opět mi v 7 hodin volal, že tentokrát ne, potíže zdravotní, ale pro změnu se mu rozbilo auto na cestě. Takže zdravotní potíže auta. Zdravotní potíže auta, tak, přesně tak. Takže zase jsme to zachránili tím, že jsem volal hned Mírovi, Zelenkovi a jak jste již slyšeli, Míru je tady, Míra je vždy připraven, takzvaně on je asi... jak se jim říká? Scout. Teď je říct svazák, no to taky. Tak Míro, hezký večer, zdravím tě. Tady měli buď připraven. Jo. A scout byl připraven vždycky, ano. Vždy jasně, připraven. Jasně. Takže hezký večer, Míro, zdravím tě. Dobrý večer. Tak, dobře. Takže samozřejmě... Tam to bylo buď připraven k budování a obraně vlasti přece. Ano. Já už si to nepamatuju. Vidíš, a pionýr ten měl co? No, já myslím, že to bylo to tež. Taky? Jo, tak Dobře. Jenom chci ještě říci samozřejmě, že opět se to přehazuje. To znamená, vy, když chcete slyšet Jardu Chvátala, tak zítra, ale od 19 hodin, ano, takže to je opět přehozený. Ale já si myslím, že si rádi poslechnete dnes i Miroslava Zelenku, protože je tu dost zajímavé téma, takové aktuální, a to je stručný souhrn informací z historie Slovanů. Takže dnes budeme probírat historii Slovanů. Ono to dneska je takový, nechci říct, moderní záležitost, ale asi to bude dost dobrý, abychom něco o svých předcích věděli více, než co nám lžou v různých mainstreamech, televizi a podobně o Slovanech, anebo neřeknou. No bohužel... To zdaleka není jenom mainstream, já se k tomu ještě dostanu, ale tak jde zdaleka o... ne jenom mainstream. Ono nejde... Nemluvím o českým, že jo, ale jasně. Já to potom uvedu, jo, ale to je prostě absolutní jako ignorace jakékoliv existence Slovanů, kromě teda posledních 200 let nebo tak nějak, jo. Aha. Nebo 500. No já chci říct, že ono kolikrát třeba se zdá, že někde nemluví pravdu, nebo co já vím o tomto věci, ale vůbec všeobecně. Ale je důležité, podle mě, je to, jestli to dělají úmyslně, ano, jestli úmyslně manipulujou, překrucují dějiny nebo ne. Pokud někdo řekne něco někde a myslí to naprosto upřímně, ale také to není pravda, je to úplně co jiného, než když úmyslně někdo prostě lže nebo překrucuje dějiny. Tak toto je třeba samozřejmě oddělovat a brát to všechno jinak. No, tak když už jsme takhle nakousli, tam je problém, že protože se zajímám samozřejmě o tu alternativní historii ze všech jako informačních zdrojů, ale i když člověk poslouchá toho Koryho, Vilkoka, jo, nebo teď je tam nějaký, Mateo Di Stefano, jo, Jarda Chvátala hodně chválil, jo, a když poslouchá o hysterii planety, tak prostě o Slovanech ani slovo, jako kdyby nebyli, jo. Tak. Civilizace Atlantida, Mu, Lemurie a Uzek v Číně, v Mezipotámii, v Pakistánu, v Indii, Americe, Amazonii, v Andách, ale na Sibiři, Rusové nebo Slovani, jako kdyby vůbec nebyli.
Jo? A to jsou alternativci. To je právě to, že prostě ty Slovani jsou úplně vypuštěný. Jako kdyby se nikdy, já nevím kdy, v tom 9. století, nebo kdy je začali vnímat, jako kdyby se prostě vyrodili, ne, jako vyrostli někde ze země. Jo? Ale od všech, kdyby to bylo, pominu teda samozřejmě slovanské zdroje, jo? Ale celá ten západní, jo, Čína, ale že v Číně byli Slovani, to prostě se ignoruje systematicky ze všech stran. To je právě na tomto zvláštní. Jako lidi, který uznávám, jo, který mají velice zajímavé informace, ale Slovani jako kdyby nebyli. Zaplať pánbu aspoň, že to nepřekrocují, když už teda neví nebo nechtí, tak aspoň... Nebo nikdo nemluví. Aspoň, že tak, jo. Horší je, když mluví a překrucují to a no já vím, ale tak jako, co mají říkat? Mají říkat, ne, Slovani tady nebyli. To by vypadalo divně, že jo? No, právě, no. No tak uvidíme, tak třeba se rozvíme teď od tebe něco více, jak to bylo. Tak jinak upozorňuji, samozřejmě jsou to moje informace. Nedávám žádnou záruku, nebo nejsou úplně čistě jenom moje, ale jako vždy je to bez záruky, no. Je, protože to bylo takhle přehozený teda, tak mám málo perliček, tak se omlouvám, jsem to nestih, protože těch 7 to už opravdu člověk nezvládá. Jinak bych upozornil, teda, jestli jsi to neřekl, že je možno kdykoliv volat a přivítám dotazy, protože nestihl jsem to tolik připravit a pokud tam to bude takový trošku kostrbatý, tak se omlouvám, protože jsem to měl připravený s tím, že si to téma jako v klidu zítra dopiluju. Jasně. Nebyl čas. Ale aspoň jsem to měl připravený. Že? Ano, je vidět, že budeš muset opravdu to takto už připravovat před tím. Tak, dobře. Tak s těma perličkama teda. Ano. Já nevím, jestli tohle nazvat perličku, ale byl jsem na asi, já nevím, kdy byl první Avatar v kinech. Od té doby jsem byl teďko po druhé v kině a viděl jsem Star Wars, jo, ten poslední díl. Jo. Já ani se nemůžu v této slušné společnosti vyjádřit, jak takovýto film navízali odborníci filmaři. Ale prostě to je taková slátanina nelogická. Mně to přišlo, jako když prostě někdo napíše bojový scény a pak řekne nějakému scénáristu a teď to něčím spojí, na tom nezáleží. Prostě tam je jedna nelogičnost na druhou. Samozřejmě perfektní triky a to, jo. Ale já nevím, kam ten svět spěje. Jo, no tak já naštěstí jsem to nekoukal. I panoušci teda Star Wars jsou otrávený, jo. Jak se to jmenuje, ten poslední? Vzestup Skywalkera? Ten dá něco Vzestup vidět. Skywalkera, no. Skywalkera. Skywalkera, jasně. No. No ale tam o Skywalkerovi nic není. Tak koho ty myslí? Já vůbec nevím, kdo to je. To byl nějaký, jaká no, postava? To byl ten největší hrdina v těch prvních 3 dílech. Aha, no, tak vydáno. Luke Skywalker. Já mám nedostatky tady v těch hercích. Tenhle herec jim ještě neumřel, takže ho tam můžou. Ale protože on už v nějakých těch dílech je mrtvej, takže on už tam vystupuje jenom jako duch. Vůbec těch duchů je tam hodně teda. Harrison Ford, ten tam taky je už jenom jako duch. Ano, ano. Je to. Ale tam prostě ti, co v minulých dílech už umřeli, tam najednou jsou. Hold, jak se jim to povedlo, no. No jak, nic. Jak ho sehnali. Já nechci nikoho odrazovat, že jo, jako v tom kině, no. Je to pěkný, že jo, sice je to spíš na špunty do uší, jak je tam tak kravál. Ve strhujícím závěru prej se zrodí nové legendy a odehraje se konečný boj za svobodu galaxie. Takže tam už jako skoncovali s tím zlem a už je jenom svoboda, jo? Nebo jak to teda... Jak ale to už asi po čtvrtý... Jo, po čtvrtý. Tady píšu, že to je ono. Konečně. A může za to americký prezident?
Vstupuje tam taky? Ne, ten tam není, to je z jiný galaxie. Tak, no, to je škoda, že? Ten by zachránil, jo. Musím o tom mluvit, ale třeba na to někdo půjde a nechce, abych prozradil konec, jo, ale... A jenom řekni, třeba ušetříš peníze, někomu bude rád. Ne, tak akorát, že ten císař, co umřel v tom třetím díle, tak zase je živej, no. A je tam... Podivně takový, jako spíš jako zombík, jo. A je tam teda, jak bych to řekl, už ten boj za tu svobodu už byl vyhrán, nebo co tady píšou? Už po několikátý, že jo. To mi nerozumím. Oni vždycky vyhrajou tu svobodu. No ne tak zlo. Zlo se to, že jo, regeneruje. To jo, se jo. Vždycky objeví znova někde. Tak to nakonec známe tady taky, že jo. To není nic jenom. To není žádná zvláštní sci-fi, že by zlo nebylo schopné regenerace. Já jenom, že to tady je napsáno v té poutávce tady, že se odehraje konečný boj. Jo, že už jako to je, konečně už ta svoboda zvítězila. No to konečný dobro... boj to je, protože je to údajně úplně poslední díl, že jo? Aha, tak je to muselo být. No. Tak bych rád věděl, jak to teda vypadá už ta svoboda konečně. Teda, no, hold, zase nic nebudu vědět. Dobře, tak jo. Tak, pak už mám jenom dvě perličky. Nebo tři. Pedagog a filozof Max Kašparů dal rozhovor Martině Kociánové. Před lety jsem dělal posudek na osmáka. Kluk vzal židli a zezadu s ní udeřil učitelku, poranil jí páteř. Když se řešil případ, tak jeho otec pravil. Můj syn má právo hledat nové výrazové prostředky. A dodal, že důvod uvedený otcem, proč žák učitelku udeřil, židlí byl. Učitelka vyslovila názor, s kterým můj syn nesouhlasil. Výborně. Zmíněný žák prý dostal jen napomenutí. Tady nechci si přiřávat polívčičku, ale tady se to krásně ukazuje, k čemu vedou názory, nikoli v poznatky, ano. Takže to je přesně no, ale kdyby ono. Ta učitelka praštila toho kluka, no, tak je průšvih, no. Tak je 10 let ve vězení. No jo, no. Přesně. To jsou ty názory. No, potom je další pokračování příhod pedagoga a filozofa. 5letý chlapec chodil v cukrárně, stůl od stolu, bral cukřenky a vysypával je na zem. Přiběhla servírka a říkala, tohle nesmíš dělat, to se nesmí vysypávat. A matka chlapce řekla, on byl doma poučen, že cukr je bílý jed, tak zde chrání vaše zákazníky. A je to. To je aspoň trochu inteligentní, když se to tak vezme, jo. Ale... No. Slovo inteligentní bych úplně nevzal, jo. No tak, jak to bys tam dal? Tak sofistikovaný, nebo já nevím. No, tak víme, tomu má to určitou logiku, no. No právě, má to určitou logiku. Ale to první, to je průšvih, no. No. Tak, potom tady spolek minulých chvilek. Do června 2021 chce spolek projet celé Česko. Aha. A cíli toho, aby v parlamentních volbách zvítězily demokratické strany. Aha. Ale zřejmě s vysokou pravděpodobností, které jsou strany demokratické, bude určovat Milion chvilek. Patrně ano. On je ten arbitr, který pozná, která strana je demokratická. Jak jinak by chtěli docílit, aby zvítězili demokratické strany, protože teoreticky vzato demokratický jsou všechny, protože byli zvoleni v demokratickém volebním systému. No. No jestli můžou být taková řečnická otázka, může být nedemokratická strana, co to je vlastně, která to je, být zvolena opravdu podle některého demokratickém systému? Může být zvolena nedemokratická strana? Nemůže. No tak o čem je tady řeč, furt? No takže oni chtějí, aby vyhráli všechny strany. Asi ne. No tak je to jasný, který jsou nejsou demokratický, že jo. I který se prohlásí. Ano, SPD a komunisti, že jo. Jasně, to už dneska nově zvolený pirát, hlavní pirát, tak dneska taky se optali v televizi, já jsem koukal při obědě na to, tak se optali... s kým by šel do vlády teda, a on řekl, no samozřejmě musíme vyloučit nedemokratické strany,
To je SPD, KSČM. Jo, rozumíš tomu? Ano, ne. Ano, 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 ne. Ano, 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 je demokratická, ale... Aha, že by chtěli ale, do vlády Piráti. Ne. A kde by nebyla převaha? Ano. Ano, do takové aha. vlády vyšli. Ano, a budou o to usilovat. Ano. Jo, takže kdyby oni měli v té vládě většinu, tak by tam ano vzali klidně. Ano, to asi jo, to asi jo. A nebo kdyby tam třeba nebyla převaha ano, ale byly tam ještě třetí třeba, rozumíš? A bylo to no, tak nějak... No, tak jasně, no. Tak tím... No, ale zase evidentně tady se ukazuje, že asi neví, co to je demokratická strana, anebo já nevím, prostě je mi to taky takový nějaký fakt podivný. Když se jí demokratická něco nelíbí... strana jsou především Piráti, že jo? Ano, STAN. A všichni ti, kteří usilují o to, aby zakázali jako třeba jako něco jako svobodný vysílač a podobně. Prostě tyto weby a tyto svobodné, dalo by se říct, weby. Takže to jsou demokratické strany. Ty, kteří by je nezakázali, tak jsou nedemokratické. Tak, úplně to otočili. Úplně já už jsem o tom tady mluvil, ale já jsem měl tu čest toho Bartoše osobně potkat předtím, než Piráti vůbec něco zaznamenali, jo. Ano, to ještě byl smačka velký, ne? Ne, ale jako nepamatuju, nebo ne, nespomínám si, že by se někdo za 5 let, nebo kolik to je, tak změnil teda, vizáží. No. Opravdu... To už jsme ukazovali. To byl docela sympatický kluk, jo. No. A teď to z něj úplně číší, no. Ukazovali škoda. Jsme ho jako vzor Reptíka, že? Taky no. Hledám někde tu fotku a nemůžu ji najít. Od jakákoliv, když tam dáš, když zadáš a tam ta byla jméno ideální. A jsou tam obrázky z toho, z tak, Google. Tak... Tam to byla vyloženě teda úplně super. No. No a pokud ta... Jak nám lákají ty sirotky z toho Řecka, tak ambasáda napsala, že jde o mladé muže před dovršením plnoletosti. A? To jsem taky někde četl. Prchlíci v řeckých táborech, které mohla Česká republika přijmout. A teď je ještě otázka, jestli ten věk, který udávají oni, jestli je pravdivý, že jo? Takže ano. Ty siroci to budou... Kluci kolem 20 třeba, 25, který tvrdí, jim je 17, no. Přesně tak. A tyko se tam hádají, kdo má vlastně pravdu, protože ta nějaká ta europoslankyně, ta furt chce sem, že jo, ta Šojdrová, nebo to není, nevím, která. No a teď se tam hádají, jak to vlastně je. Je to docela zábava se to občas přečíst, co tam vyvýšlí za... pitomosti. No jo. Takže vezmu v krátkosti organizační věci, protože toho moc není zatím. Teprve se to rozjíždí. Seminář zdravotní a životní potíže, jejich příčiny a řešení bude v Olomouci 16.2., což je neděle. Opět je to na mých stránkách. A pak by zase si dovolil připomenout ty 2 týdenní semináře v Chorvatsku. První turnus 4.9. až 13.9. Pokud se někomu zdá ta doba delší, než by odpovídala týdnu, tak je to proto, že se odjíždí v pátek odpoledne nebo večer a vrací se v neděli ráno. Jo, takže dvě noci, ty pro ty, co jedou autobusem. Jo, pokud tam jede někdo po vlastní ose, tak to má... Jak přijede. A jede se teda přes noc. Ale má to tu výhodu, že tam vlastně je celá sobota navíc, že se přijede v sobotu ráno a pak se v další sobotu odjíždí večer. I když samozřejmě jsou tam takový ubytovávací procedury. No a druhý turnus je 11.9. až 20.9. Takže protože bych byl zájem, abychom ty apartmány Malá Luka, kde je to možný, Omyš Malá Luka, každý si to může najít, ale zase jsou informace na mých stránkách, včetně obrázků,
tak bych na to jenom rád upozornil, protože je potřeba v tomto případě se dost brzo přihlásit, abychom to nějakým způsobem zase obsadili co nejdříve, co největší ten počet těch apartmánů, aby to bylo pouze pro nás. Mm-hmm. Já tak. Se kouknu, to vypadá docela slibně letos. Možná, že bychom mohli taky, uvidíme, ještě se kouknu na určitý datum. Ale Míro, když jsi zmínil toho... Že bys mohl na první nebo na druhý? Na ten druhý. No ale už tím vyhrožuješ čtvrtý rok? Já vím, ale tentokrát je to trochu šouplý a ta jedna akce vypadá, že se taky šoupla dopředu, na kterou musím vždycky jezdit, tak to vypadá, že by to mohlo tentokrát vyjít. Nevím, uvidíme. V každém případě jsi zmínil 16.2., že budeš mít ten seminář. Já jenom teda musím upozornit všechny posluchače a i tebe, Míro, že jsme stanovili datum srazu Svobodného vysílače opět. Bude to při 6. výročí fungování Svobodného vysílače, takže 6 let už jsme tady s váma na další týden a ono to je takový krásný magický datum. 22.2.2020. Takže na tohleto datum jsme stanovili... To je sobota samozřejmě. A kde to bude? To se ještě neví, ale datum už je jasný, takže prosím všichni, kdo byste chtěli, tak už si tady to datum... Ne, mě jde o to, jestli to bude blízko Prahy, že jo, protože... Mělo by to být někde blízko Prahy, ale jistý si ještě fakt nejsem, kde ne, to bude. Ne, protože já v tu sobotu můžu až nějak tak kolem 3., 4. hodiny podle vzdálenosti. V pořádku. To myslel, jo, takže to jenom tak říkám všem, že to bude 22.2., prakticky 6. výročí Svobodného vysílače založení a nebo provozu a všichni, kdo teda budete chtít přijet, ještě nevíme kam, kde to bude, tak si ten termín prosím už zablokujte. Samý dvojky. No právě, to je na tomto krásný. A nuly teda ještě. No ale taky dvě nuly jsou tam. 20, takže krásný. Osmička je součet. No, nekonečně. Já nejsem příliš zdatný v numerologii, abych to takhle z hlavy řekl. Dobře. V každém případě to vypadá velmi hezky. Takže, to jsem vůbec chtěl... vůbec nemáš představu zatím, kde to bude? No, nevím. Buď někde v Praze, skutečně už tentokrát, a nebo je tu ještě možnost v tom Kolíně taky, ale... A nebo úplně všude. V Terezii nebo kde? Asi jo. Nevím, opravdu předbíhám moc, protože fakt nevím. Ale v Praze už to dlouho nebylo? V Praze už to dlouho nebylo. Rok už to tam nebylo. Rok? Rok a něco už. Naposled v listopadu minulej rok. A kde to bylo? To bylo někde u té Vltavy tam. Jo. Jsem taky byl asi, nebo nebyl? Tam jak jsi byl... Já jsem přijel pozdě, protože jsem měl někde... Ano. Akci, no. Ano, přesně tak. Dobrá, tak. Tak asi dáme písničku a pak... Teď dáme písničku hned, jo, nějakou. No, proto aby jsme to oddělili to. Dobře. Takže dám písničku Odcházíš. Od koho si myslíte, že to bude? Je vám jasný? Miroslav Zelenka. A mezi tím samozřejmě opět tam dáme jeden obrázek. Takže vy, když se díváte a jste pravidelní soutěžící, tak se mrkněte, co tam na tom stereoskopickém obrázku vlastně je. A napište mi to na mail nebo na Skype svc@vysílání. Jedem. Ani trochu ráda, dívám se, je na tvá záda, jak odcházíš a nocí tou temnou nechceš být a vůbec už se mnou dál. Znám tu tvou píseň, že nemáš tíseň, finanční ani jinou, takhle řeči plynou, teď už nás vůbec nic nepojí, nechci tu svou morálku dvojí bez tebe. A bude zas krásné žít. A budu žít
jak jsem žil dříve, než přišli. S tebou těžké chvíle skončilo, kočky z nižší hraní nebude, chybět mi pelhaní, věř. Znám tu tvou píseň, že nemáš tíseň, finanční ani jinou, tak tvé řeči plynou. Teď už nás vůbec nic nebojí, nech si tu svou morálku dvojí, bez tebe a bude zas krásné žít. Odcházíš a vidíš, jak se chvěju, netušíš, že tím, jak se směju, veselí. Teď chci být stále první máj, třeba na tři krále oslaví. Vím, že bys chtěla, abych rozpálen doběla, lítostí a zlostí, až do morku kostí. Náměstím běžel jsem za tebou, prečel jsem, jak mě ruce zebou, a srdce stále žebřelé mám. Jen jeden krok před a dva zpátky, to s tebou, a byly věčné hádky, jaký jsem a jaký budu stále, takhle prý, už to nejde dále víc. Vím, že bys chtěla, abych rozpálen doběla, lítostí a zlostí, až do morku kostí. Náměstím a běžel jsem za tebou, prečel jsem, jak mě ruce zebou, a srdce stále žebřelé mám. Když napíšeš mi někdy nějaké psaní, kočka má, ho dostane na hraní, to je to a nejlepší, co mohu předposlat, tvoje texty Bohu, víš. Skončilo to věčné, nahoru a dolů, už nedáme si horskou dráhu spolu. Jestli máš to vážně tolik ráda, pochybno se do mé duše krádá, zdali se a dá s tebou vůbec žít. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak, jak jsme říkali na začátku pořadu, protože pořad je narychlo připraven, neboť nastala změna, místo Jardy Chvátala dnes Míra Zelenka, tak bychom uvítali, pokud byste chtěli zavolat na telefon, který jste právě teď slyšeli, já ještě jednou zopakuju, 608 12 14 19. Je to jenom na vás. Tak Míro, a teď už můžeš začít s tématem patrně. Stručný souhrn informací z historie Slovanů. Já jsem tím jenom chtěl říct, že ty dotazy se nemusí nutně týkat jenom tohle toho tématu. Jo. Jasně. Protože ten prostor na ty dotazy může být. Já už jsem to předtím uváděl, co je teda tím to mojí motivací, proč trochu promluvit o té historii Slovanů. Faktem je jedna věc, a to je ta, že pokud člověk se trošinku, říkám, stačí trošinku, podívá po tom internetu, tak se dočte o historii planety a lidstva tolik a tolik informací, které jsou zcela odlišné a zcela protichůdné. A to nemluvím ani o té oficiální historii, to už vůbec nelze brát vážně, že jo. Tak prostě je opravdu těžké se v tom zorientovat a záleží na intuici každého, k čemu se přikloní, protože samozřejmě žádné zvláštní důkazy nejsou, kromě nějakých channelingů nebo nějakých reinkarnačních vzpomínek, tak žádné, a to samozřejmě není příliš hodnověrný důkaz pro mnoho lidí, i těch alternativních, protože co to je za důkaz, že jo? Samozřejmě jsou zajímavé věci jako schody
okolností, kdy už teda, já nevím, jestli jsem to tady ten příběh vyprávěl, ale já jsem měl, když jsem byl na tom na Azorech, tak jsem lez tam na ten kopec, na to piko, a tam jsem málem jako umřel, a když jsem se tam podíval jako do prostě jako do těch vzpomínek, tak jsem tam skutečně v konci Atlantidy umřel, že jo. Mm-hmm. Což je zajímavá informace, to byl úplný konec Atlantidy, tam prostě Atlantida se potopila, zůstalo jenom to piko nad mořem plus další nějaký ostrůvky bývalé teda horské, bývalé nějaká pohoří. A takže to prostě pro mě to, já o tom třeba nepochybuju, ale co bylo zajímavé, že jsem se setkal potom s nějakou ženou, která volala tobě a ty si dal telefon na mě, my jsme se sešli a ona mi vyprávěla, aniž to tušila, protože já jsem to v té době vůbec nikdy neříkal, aniž to tušila, tak mi vyprávěla, že v koncích Atlantidy, když byl konec Atlantidy, že lezli na nějaký kopec a že je ved nějaký stařík. Což, tak třeba to byl ty. No ne, to jsem byl já, to já vím. Aha. Ale ne, že jako to potom člověk začíná mít více důvěru k takovýmto informacím, že jo. Ano, ano. Když se takhle potvrzí, naprosto ona to vůbec netušila, že jo. Mhm. Takže tyhle informace jsou prostě problematické, že jo, to už vůbec neuvažujeme o oficiální vědě, která tady před nějakými 100 tisíci lety tady byly nějaký, možná ještě opolidi nebo pračlověci, nebo jak jim říkali. Je to právě, mě tyhle ty věci někdy fascinují, když poslouchám člověka, který má jako ty informace velice, velice zajímavé a mluví o galaxii a o všem tom, ale pak tvrdí, že se člověk vyvinul v Africe a odtamtud se rozmístil do celé planety. Jo. Hmm. To mě překvapuje, protože proti tomu už je tolik protichůdných informací. Že jo. Je to zvláštní. Musíš, někteří lidé prostě to tak mají, no tak je musíš nechat, no tak když neví, ne, jinak, to tak ani to zatím nemůžu nic jiného dělat, než je nechat. No. Se s ním ani nedostanu nikdy do styku. Jo. Ale to je právě to, já už jsem o tom tady mluvil, jak je to takové zajímavé, jak ty lidé jsou zaujetí tím svým, že jo? Tou svojí alternativou. Ano. A ostatní berou podle té vědy. Jo. Jako třeba jsem slyšel mluvit o těch bosenských pyramidách, že jo? A někdo říkal, že ty jsou hodně staré, že jsou ještě o 6 tisíc let starší než ty v Egyptě. Mm-hmm. No ale proč teda v Bosně věří tomu, že jsou starý, ale v Egyptě si myslí, že podle to, že jsou starý, tak jak říká oficiální archeologie. Prostě. A to je, takovýhle příkladů je spousta. No. Takže prostě ta historie naší planety a lidstva, ta má tolik neskutečných variant o tom, jak jsme se tady vyvinuli, jak jsme sem přiletěli z jiných planet, kdo nás tady všechno ovlivňoval, kdo nás tady stvořil, že jo, ty Ananuci, co nás tady, z nás udělali lidi, nebo s místními, já nevím čím, pralidmi nebo opolidmi nás, jak se to řekne, teď si zkombinovali teda. Střížili. Takže vytvořili jako novou rasu nás, lidí. No. Tak těch variant je prostě mnoho. Pravda je, že si myslím, že v poslední době už jako poměrně dost začíná pronikat v širší míře do toho povědomí nebo do těch informací to, že jsme sem přišli prostě z jiných planet, že jo, že jednotlivé rasy jsou jednotlivé výsadky, ne, že původně černá africká matka se vydala
se svými teda potomky na sever a tam zbělali, nebo se vydali do Číny a tam zežloutli, nebo se vydali do Jižní Ameriky a tam zčervenali. No. No jo, no, to je podle toho, jak svítí slunce, kde, no. Tak. Ne, takže myslím si, že ta teorie to, že jsme tady imigranti. Tím není, nechci říct, že tady před miliony let nemohla být jiná humanoidní civilizace, nebo nehumanoidní, jo, nebo před 500 000 lety. Ale spíš tím chci říct, že ta současná populace, co je na planetě, ve velké většině případů, možná, že tady někdo už byl delší dobu, nevím, ale já jsem osobně přesvědčen, že ne, tak, že se dostali všichni, jsme tady imigranti, že? Mm-hmm. Takže to je právě to zajímavé, jak prostě ta historie, jak se stále mění, že jo, to je známá věc, ale jak je na to tolik názorů, každý si ho prostě musí použít intuici, nic jiného mu nezbývá a vybrat si variantu, která mu je nejbližší. Já když se ještě teda, když mluvím o těch Slovanech a zejména teda spíš ještě praslovanech, tak je právě zajímavé to, jak se prostě úplně vypouští, že by jakési ohnisko civilizace mohlo být třeba 3000 let před Kristem. Někde na tý ohromně rozlehlém území toho dnešního Ruska na té Sibiři. Jo. Mm-hmm. A přitom tam už nachází artefakty, které jsou ještě mohutnější a nepochybně ještě starší a velkolepější, než jsou ty tebekly. Ježišmarja, to vždycky pek. Teď nevím, co chci říct. No. Tebekly pekle, nebo tak nějak to je. Teď jsem to zmotal. Jo. Jasně. Moje paměť je teda není úplně nejlepší. Nebo všechny ty další, kde nacházejí ty ohromné kvádry vytesané, které prostě naprosto jednoznačně nemohly být stvořeny před 2000 lety nějakými, nebo před 5000 lety nějakými lovci z pazourky nebo něco takového, jak je nám tak předestíráno nenápadně. Jo. A protože ani současná technologie by to doteď nedokázala. Mm-hmm. Ty stavby, které jsou na mnoha místech zeměkoule, kde prostě jsou ty kameny opracovány tak, že do sebe přesně zapadají a postaví zeď, která vzhledem k tomu, že není rovnoměrně postavená, že to nejsou kvádry, které jsou na sebe položené, ale zapadají do sebe, takže když přijde o nějaké země, a je to bez spojovacího materiálu, tak když přijde zemětřesení, tak se to rozklepe a zase to sedne zpátky do sebe. Takže to jsou věci, které jsou jako všude po světě, ale jsou i na té Sibiři. Jo. Mm-hmm. Ale kdo je tam udělal? Jo. Takže to je právě to, co to nepřekvapuje, to, že o těch praslovanech a slovanech, že se nemluví v té oficiální historii, protože tam jsou záměrně potlačování jejich existence, ale že ani ty alternativci, jo, pominu alternativce z Ruska nebo z Česka, jo, ale myslím ty alternativci, které považuji, že mají informace a že to úplně vypouští. Mm-hmm. To je právě zajímavé. No nic, takže dříve se začínaly texty slovy již staří Řekové. Posunul jsem se na časové ose o pár let dozadu a dovolil jsem si začít až Hyperboreou. Pokud se však hodláme zabývat skutečnou historií Slovanů, tak je nutné učinit až takový časový skok. Možná by bylo vhodnější říkat praslovanů, no ale je to vlastně naše historie. Nejsem velkým přítelem uvádění přesných časových údajů, zejména u tak vzdálené minulosti, takže velmi hrubým odhadem se jedná o dobu řádově před 100 000 lety. Což není můj odhad, mám tohle téma
například Ivo Wiesner a další psali a vyjadřovali se v tomto smyslu. V té době přesídlal na zemi větší skupina příslušníků bílé rasy, dle některých, včetně mých informací z planetárního systému Vegi. A oni se o nich mluví jako o Lyřanech, jo? Často, že to byli Lyřani, ale Lyra je souhvězdí. Jo? Ano. A Vega je součástí tohoto souhvězdí. Jenom znovu upozorňuji, že Vega je od nás vzdálená 24 světelných let, ale nějaká další hvězda z toho souhvězdí je třeba 1500, jo? Světelných let. Takže mluvit já, nebo minimálně 150, to říkám čísla, nejsou moje úplně. Ale je to ohromný rozdíl, takže mluvit o Lyřanech, jo, to jako kdyby jsme mluvili o aboržincích jako o Češích, že jo. Takže proto si myslím, že teda se jedná o, že to zdůrazňuji, že teda ne Lyřani, ale vegani v podstatě z planetárního systému Vegi a usídlila se na kontinentu či velkém ostrově v oblasti severního pólu, později nazvaném starými řeky Hyperborea, což je něco zjednodušeně nepřesně přeloženo jako za severem nebo hodně na severu. Protože tam v té době byly příhodné podmínky pro život. Jednalo se o duchovně i technologicky vyspělou civilizaci. Podle některých těch indicí, které jsou v těch starořeckých bájích, už jsem o tom jednou tady mluvil, to vypadá, že teda tenkrát se s těma reptiloida moc nekamarádili a byly nějaké války s nima. Protože ten Apollon, což byl Apollon byl bůh, který přicházel na Olymp z Hyperboreji, tak první, co udělal po narození, zabil nějakého plaza, který obtěžoval jeho matku a mnoho obyvatel tam nějak terorizoval. Po katastrofě kosmických rozměrů, kdy přestala být Hyperborea obyvatelná, se nasměrem na jih vydali původní obyvatelé Hyperbory několika směry. Částečně zamířili na Atlantidu, částečně do Evropy, částečně do Asie. Mm-hmm. Skupina směřující do Asie si ponechala největší podíl genetického a kulturního dědictví původních Hyperborejců vzhledem k určité oddělenosti od vlivů ostatních obyvatel planety Země. Mm-hmm. Protože v té Atlantidě se to tam potom hodně míchalo a docházelo k tomu úpadku, o kterém víme. Podobné to bylo i v Evropě. Z našeho pohledu se teda ta část těch původních Hyperborejců, tak z našeho pohledu se jednalo o praslovany, naše předky s jejich původní kulturou a jazykem praslovanštinou. Po dalších celoplanetárních katastrofách, z nich nejdůležitější pro naši současnost je katastrofa spojená se zánikem Atlantidy, došlo i v této oblasti k výraznému zhoršení podmínek pro život, ztrátě technologií a nutnému přizpůsobení se k podstatně jednoduššímu způsobu života. To jsou ty známé informace toho, jak tam zmrzly ty mamuti, jak je nacházejí, kdy to došlo tak náhlému ochlazení, že tam prostě ty mamuti jsou nacházeni zmrzlí, včetně ještě potravy v žaludku nějakých trav nebo něco takového. Co ano, ta ještě byla čerstvá, nestrávená, že? Která byla ještě nestrávená, takže to bylo opravdu prudký. Podle nejen mých informací to právě souviselo se zánikem té Atlantidy, i když jsou samozřejmě k tomu i alternativní varianty. K tomu, proč došlo teda k tomu zmrznutí. Mm-hmm. Zároveň teda došlo i k přesunům těch praslovanů do jižních a západních oblastí Asie a také do Evropy.
V našich krajinách se pak Slované podle historiků objevili v 6. a 7. století. Zde se potkali se svými dávnými bratry Kelty, jejichž původ pocházel rovněž z Hyperbory. Samozřejmě opět jsou velice rozdílné názory na to, jestli jsme se zde objevili skutečně až v 6. a 7. století, protože s tou historií se opravdu velice, velice manipulovalo už tenkrát. Takže jsou mnohé názory toho, že jsme tady byli už dávno předtím, už před Kristem v mnoha tisíciletích předtím. Protože tady se konstatuje, že tu byla nějaká civilizace, má vždycky pojmenování nějaké, ale proč by to nemohli být Slovani, že? Mm-hmm. Já vůbec nejsem velkým přívržencem Keltů v tom slova smyslu, že vlastně je tu tak dlouhodobá manipulace ve smyslu ponižování úrovně Slovanů v té historii, že vlastně to, že vlastně jako ty Keltové, s kterými jsme se teda míchali a tak, mají trošku vylepšit tu náš genom slovanských těch barbarů, jo. Já si nemyslím, že by to tak bylo. Já osobně jsem přesvědčen, že ty Slovani byli na vyšší duchovní úrovni než Keltové. A teď je otázka, kdo koho a jak ovlivňoval. Že? Mm-hmm. A rozhodně si myslím, že byli míru milovnější teda než ty Keltové, ty byli dost bojovní. Ale je to všechno, ta manipulace s tou historií, protože my Kelty vlastně známe hlavně z popisu Římanů, že jo, který na ně koukali jako na barbary. Takže ono je to opravdu je to složitý. A teď ještě nevíme to, co se dochovalo z Říma, jestli to někdo neupravoval. Protože jsou takové hypotézy, že tady vlastně není jediný dokument z té doby. Že všechno bylo přepsáno, já nevím, teďko si vymyslím v 15. století, jo, nějakými, že vlastně to nejsou nikdy původní, že to bylo všechno, že jsou to opisy, ale že si je upravovali, že jo, nebo dokonce celé vymýšleli. Všechno je možné. No. Netvrdím, že to tak je, jenom říkám, že je taková hypotéza, kterou jsem četl. Že tvrdí se v té hypotéze, že tu není žádný dokument, který by byl starší 500 let, i když teda ty, co se nalízají, ty svitky od motorového moře, tak o těch se to asi dá těžko tvrdit. Mm-hmm. Manipulace z historií a zejména z historií Slovanů je tak dlouhodobá, že se i nám takřka dostala pod kůži a mnozí, kteří nemají vlastní hledy, mají velké problémy s tím souznít. Myslím, souznit s tím novým pojetím historie Slovanů, nebo tím starým, jak podle toho, jak to vezmem, protože to odporuje všemu, co se do té učili a vstřebávali ve všech možných formách, včetně křesťanských nauk. To je jako s těma zvěrozvěstama, jo? Jak se tady byli, tak zase oni nás naučili písmo a takové, přitom Slovaně měli písmo dávno předtím už. A lepší. Na daleko složitější a sofistikovanější. Ano. Já věřím a doufám, že není tak daleko doba, kdy se vše i historie Slovanů uvede na pravou míru. Jenom je mi do určité míry otázkou, kdo ji uvede na tu pravou míru, protože i mnoho Slovanů, vědců, že jo, jako když si vezmeme naši akademickou obec, co se týče historie Slovanů, tak prostě barbaři sem přišli, že jo, v 6. 7. století. Že by byla existence Slovanů tisíce let předtím, to prostě se vůbec neučí. Já nevím, co jsme tam dělali předtím, že sem najednou přišli a zase nebyli úplní blbci, že jo, ty Slovani, ten praotec Čech, že jo, už uměli zemědělství a takové věci, jo. Ale co tam dělali předtím celou tu dobu, o tom se mlčí. Já nevím, jestli se tvrdí, že se to neví, nebo
Nevím, je to skutečně, tohle je jedna jako z takových nejzajímavějších a nejtemnějších stránek historie, že se prostě takhle úplně historie praslovanů prostě neexistuje. Abychom se dostali k zajímavým informacím, je nutno pustit se na tenčí led alternativní historie, která s oficiální rádoby vědeckou historií nemá mnoho společného. Tak ono nakonec to víme, nemusíme se bavit o tak vzdálených dobách, že jo, ale oni jak zasklili i tu Tartárii, že jo, která ještě na mapách z 15. století. Ne, no už neexistuje. Jo. O ty už jako kdyby neexistovala nikdy, že jo. Já nevím, jestli se někdo z posluchačů učil ve škole o Tartárii. Dokonce myslím, ani historici se oni nikdy neučili. Že? A přitom pochybovat její existenci je velice problematické, když skutečně je na oficiálních mapách. Že? Velká Tartárie, ano, to bylo. Že? No. Tomu se tak říkal. Ano, tam takhle šoupnu mapu, abyste viděli. No. Povídej dál zatím, já to musím připravit. Česká kotlina a okolí byla osídlena vysoce vyvinutými civilizacemi. Vysoce vyvinutými na tehdejší dobu. To znamená už po té katastrofě Atlantidy. Nemuselo se nutně jednat o technologicky vyspělé civilizace, v tom slova smyslu, jak ty civilizace chápeme nyní, tak byla osídlena již před desítkami tisíců let. Jakékoliv informace o těchto civilizacích jsou však poměrně hluboce skryty před našimi zraky a je otázkou, zdali tak dokonce není činěno určitými silami i záměrně. Pozřejmě. Taky jsem o tom už tady mluvil, že na území České republiky a pravděpodobně i slovenské, tam nemám takové informace, je mnoho pyramid, které ovšem jsou tak staré, že neměly to kliku, že byly na poušti jako ty v té Egyptě, kde byl jenom písek. Takže jsou zarostlé úplně tou vegetací, takže nejsou poznat. Jinak, kdyby někdo měl zájem, doporučuji, jmenuje se to, myslím, Starý Jičín, kopec, tam ta pyramida teda opravdu, ze tří stran je to naprosto jednoznačně pyramida. Mm-hmm. Z té čtvrté je to takový pozvolný, jo. To vypadá, jako když tam ta pyramida byla a někdo tam teda si tam takhle udělal cestu, nevím, ale jako skutečně mohu doporučit se podívat, ono i na té mapě je to docela vidět, jo. Kde to tam, jak se to tam jmenuje, prosím? Starý Jičín. Jo, Starý Jičín, to je někde na Moravě, nahoře, na severu, nebo ne? No, tak úplně na severu ne, ale... Aha. Možná to najdeš, když zadáš Starý Jičín. To najdu, ale pyramidu asi najdu, že? No, tak pyramidu ne, ale ona je docela vidět, jako když se zadá ten... Teďko nevím. Já si myslím, že jsem se na to díval, jo. Že... Ale jako při jako pobytu na té pyramidě, jo. Teda na tom kopci, teda, jo. Tam skutečně ze tří stran to vypadá jednoznačně jako pyramida. Já nevím, jestli jsi to našel už. Nebo... Něco jsem tady našel, ale to vypadá jak Cheopsova, to má takovej nahoře i to, takovej ten, víš, co to je? Staroidský kopec se to jmenuje. Jo. Aha. Ono takhle není vidět, jo, protože takhle ze tří stran, akorát jestli to tam máš, z té jižní je to takové pozvolné, ale podle mě a netvrdím to zdaleka jenom já, že jo. I ta Sára Blochová taky tvrdí, že tam je ten...
se takhle tady zkusím ukázat, ano. No, ono ještě, když se dá ta mapa z letadla, tak je to vidět, říkám, jedině tři strany jsou fakt jasný, když se člověk dívá, a ta čtvrtá, co vede jako na jih, tak tam je to pozvolný, to je jediný, co to. Takhle jsem tady našel toto, je to ono, Míro? Jo, jo, no tady je to krásně vidět, jo. No, a tady samozřejmě, ano, a pojedeme dál. Prostě... Tady je to, a to je blbě vidět. Ne, tak tam... Tady, no. Tady je takhle vidět ještě takový... No, no, to je vidět ze tří strany, je to opravdu pyramida. Ano, a ze čtvrtí je takový nasypaný, takový šikmý. No, no. Aha. Ale jako, pokud někdo má cestičku někde poblíž, tak... Jasný. Ne, tak je to tam, on je tam nahoře nějaký hrad, ale... Tadyhle jsem našel tohle, to prý někde postavil, zasadit pyramidu do českého prostředí je snadné. To vypadá chlopcová, i s tím, jak to nazvat, s tím takovým oprejskáním. Opotřebováním nahoře, vidíš to, jo? A to, že prý vytvořila skupina údernických značení v 50. letech, opravdu československou pyramidu, hele, tady. Já by si to není fotomontáž, ovšem. Ne, vytvořila prý, ale kde to je? Nevím, je to nějaký vysílač, hele, to vypadá jak... Ne, to není český brod. Nevím. Nevím, mně to připadá podezřelý teda. Můžete najít, už třeba úplně roztrapit na mapce, můžete najít třeba Melešovku, Plešovac, jo, tak jako údajné pyramidy. Ale tohle z toho... To nevím vůbec, že by někde byla takhle velká pyramida. Nevím. Tak, a tohle to je kde? To taky nevím, kde to vymysleli. Taky by to mělo být někde v Čechách. No, nevím, mě to právě dost připomíná tu Cheopsovu. No právě díky tomu, nahoře tomu, já nevím, jak no to nazvat. No právě, že jako proto bych se... To někdo samozřejmě jako... Přiklonil k té fotomontáži, no. Tak, no tady vidíme tu pravou, tak, tadyhle to je takhle vidět. Z letadla a tady je vidět z boku. No takhle říkám z tý, ze tří stran, když to člověk vidí jako... z úrovně země, tak to vypadá jednoznačně jako pyramida. No, tak to jsme trošku odbíli, takže nic jenom chci, říkal jsem to z toho důvodu, že teda v tom Česku je poměrně dost těch pyramid a je mnoho pyramid, které vůbec už dávno nevypadají jako pyramidy, protože jsou zcela přikryty tou vegetací. Teď jsem se ztratil, se mluvám. Nevadí, to najdeš za chvíli určitě. Ano. Čekáme chviličku. Jo. No, anebo bychom mohli dát další písničku. Ne, to zase není potřeba. Česká kotlina teda byla osídlena vysoce vynutými civilizacemi už opravdu před desítkami tisíců let. Teď je otázka samozřejmě, zda to také nebyli praslovani, protože o tom už se vůbec žádné informace nám nejsou dostupné a já se silně obávám, kdyby se i našly nějaké pozůstatky a zjistilo se nějaká slovanská DNA, že to zatlučou i naše věci, protože by to se nehodilo do toho výkladu historie, jak je nám všem známý. Co proti těm Slovanům pořád mají, mi řekni, Míro? No tak podle mých informací Slovani byli ti, co vlastně tuhle planetu chránili před okupací jako jinými civilizacemi, zejména těma reptiloidníma. A měli i ochranu právě z té Vegy, že jo, která to tady nějakým způsobem chránila. No. Proto... Na závadu v dnešní době, když to bylo chráněné proti reptiloidům, tak dneska to vadí, jo, někomu? No tak, když se podíváš na královskou rodinu, tak... Jo, tak to je jasný. To je jasný. Tam mají taky nějaký skandálky teďko, že? Někdo to tam možná, ty dva mladí, možná, kdo ví,
jestli něco netuší, že? A... Nemůžu pomoct, ale Harry nebude syn Charlesa teda. A teď nějak utekli jen tam odsud, je z toho velký skandál. Proč to udělali, to nikdo neví. No tak údajně tam Meghan se tam zroutila, já nevím, no ono... Bejt normální člověk v sídle reptíků, tak mu to může dělat potíže. Tak ano, souhlasím. No a to právě, jestli to není ten důvod, že tam něco jaksi tuší, nebo něco vycítili a... No taky mohli dostat nějaký informace, kdo nechal zabít Dianu, nebo těžko říct. No. Protože těžko jinak asi by zdrhali jen tak z něčeho nic, že? To je opravdu zvláštní. Je to divný. Je to divný. Přemýšlel jsem nad tím a něco za tím takového snad musí Určitě být. Takže o těchto civilizacích, které zde byly před desítkami tisíc let, jsou skryty hluboko před našimi zraky a já doufám, že se třeba někdy tu pravdu dovíme, protože tady byly mimozemské civilizace, které to sem chodili navštěvovat a mají tu ve svých historických análech mají zaznamenáno něco o Zemi. Mm-hmm. Protože však v našem vesmíru platí nejen zákon o zachování energie, ale i zákon o zachování informace, tak informace o těchto civilizacích, které byly svým způsobem v té době na úrovni civilizace Atlantidy v jejím předkatastrofickém období, možná by se taky dalo říct v období před zneužívání magie a technologií, tak jsou v krajině zakodovány a svým morfogenetickým polem ovlivňují i bytosti zde se nacházející. Mm-hmm. To znamená, je tu určité, tak jak jsem mluvil i nedávno o morfogenetických polích, které jsou osobní a ty, které nás ovlivňují, tak je i v morfogenické pole určité krajiny, když si představíme, že zde byly nějaké civilizace, které tuto oblast oblívaly 10 000 let třeba, tak samozřejmě nemohly to morfogenické pole této oblasti neovlivnit. Teda. Takže bylo ovlivněno a to teďko ovlivňuje i nás, který se nacházíme. Mm-hmm. Dá se předpokládat, že některé tyto informace byly do naší krajiny zakódovány i vědomě příslušníky těchto civilizací. Tak jako v případě příslušníků některých nám známých civilizací, jako jsou například Májové, měli schopnost vnímat čas cyklicky a rozšiřovat své vědomí s přesahem mimo vlastní čas a prostor. To jim umožnilo energeticko-informačně dlouhodobě ovlivnit krajinu a připravit ji tak na příchod těch, kteří v příslušných dobách, v příslušný čas dokážou využít těchto energií v souladu s původními záměry. Účinku těchto ovlivnění, těchto energetických. Prostě tady jsou určitá energetická místa, energetická mřížka, která byla dlouhodobým působením, částečně možná i vědomým, ale dost často nevědomým, byla narušena tato energetická místa, tato síť. A jsou lidé, o kterých vím, kteří v současné době energii těchto míst obnovují. Takže a cítí to a vnímají a přesně i vnímají, když prostě dojde k tomu obnovení té energie, jak se energie toho místa změní, jak to ovlivňuje to široké okolí. Takže je možné se domnívat s relativně vysokou pravděpodobností, že někteří příslušníci těchto civilizací jsou tu dnes vědomně inkarnováni a mají díky tomu vyšší schopnost těchto energií a informací využít. Popřípadě teda využít k obnovení energie těch konkrétních míst.
Pokud někdo v minulosti hodlal využít prostředí české kotliny k účelům, které nebyly v souladu s těmito původními záměry, tak celkem pochopitelně z dlouhodobého hlediska nikdy neuspěl. Máme příklady z minulosti, z historie, nedávné i dávné. Nedá se vyloučit, že už v době Hyperborei existovaly nějaké kontakty se střední Evropou. Podle pověstí byli Hyperborejci velice duchovně pokročilou a mírumilovnou civilizací, a tak se nedá vyloučit, že vědomé energeticko-informační kódování české krajiny už bylo jejich dílem. Ale to jsme dost v rovině spekulací. Tak jako vše ostatní v tomto světě, i skutečnost, že Češi v příslušné době zakotvili v české kotlině, není náhoda. Když připustíme myšlenku, že existují vyšší dějinné záměry, karmy národů, zdá se poměrně logické vyvodit závěr, že do srdce Evropy a předpokládaného obklopení většinou nepřátelsky, nepříliš přátelsky nakloněnými Germány, byl vyslán kmen Slovanů, u kterého byl předpoklad největší odolnosti a největší schopnosti přežití a zachování národní identity tak, aby tyto dějinné záměry mohly být i naplněny. A to jsme my. To, co je nejcharakterističtější pro určitý národ, je to jeho jazyk. Čeština je jeden z nejrozvinutějších a tím i nejstarších jazyků na Zemi a její podobnost se sanskrtem určitě není náhodná. Ovšem z mého úhlu pohledu se jedná spíše o podobnost sanskrtu k češtině, protože praslovenština je starší než sanskrt a dá se naopak předpokládat, že sanskrt je odvozen z praslovanštiny pro určitou oblast. Například vytvoření takových slov, jako je nejneobhospodářovatelnější nebo třeba scvrnkls, je asi česká specialita. Ano, nejvíc souhlásek najednou. Ano. Základy našeho jazyka jsou daleko starší, než je vůbec soudobá oficiální věda ochotna připustit. Informace o historii Slovanů a Čechů jsou zkreslené natolik, že o skutečné historii se vlastně dnes neví vůbec nic. Stáří jazyka však zároveň nasvědčuje i stáří národa, který ji používá. Osobně jsem přesvědčen, při snaze si zachovat v této oblasti nepředpojatost, že hypotéza o tom, že do české kotliny přišly hordy primitivních Slovanů, které se díky vlivu Keltů, Germánů, Říma a křesťanských církví podařilo civilizovat na západní úroveň, jsou naprostou cílenou dezinformací. Dokonce i v poslední době oblíbené teorie, že jsme zde Kelty nevystřídali, ale asimilovali s nimi a vlastně jen díky tomu jsme jakoby něco lepšího než ostatní Slované, protože máme nějakou část keltské DNA, považuji za součást dezinformační kampaně, které podlehli lidé, kterých si a jejich názoru také jinak vážím. Jsou nám podsouvány například vize Libuše a jejich sester jako keltských kněžek. Mm-hmm. Otázkou je, proč to tolik lidí ochotně přijímá. Jediná odpověď, která mě připadá smysluplná, je ta, že dehonestace českého národa i vlastními příslušníky je tak dlouhodobá a natolik již uvězněná v našem podvědomí, nebo můžeme použít můj modernější termín, v morfogenetickém poli, že se snažíme si vylepšit náš kádrový původ keltskou krví a keltskou kulturou. Jasně. Nechci tvrdit, že nedošlo k určité asimilaci Slovanů s Kelty, ale jsem, protože to byly bratrské národy, že jo? I když se odloučili někdy už dost dávno, ale jsem přesvědčen, že slovanské kmeny, které dorazily do prostředí české kotliny, byli alespoň na stejné civilizační a kulturní úrovni jako Keltové,
o čem svědčí minimálně stupeň rozvinutosti jejich jazyka, ale s poměrně velkou pravděpodobností byly na úrovni vyšší. Otázkou existence Slovanů v Evropě v dobách předcházejících období antiky, dokonce s vlastním poměrně slušně vyvinutým písmem, se zabývá v poslední době více badatelů. Bohužel jako vždy se oficiální historikové tomuto tématu buď vysmívají nebo vyhýbají. Asi by na takovýto výzkum nedostali od nikoho grant, tak proč se tím zabývat? Že? V rámci svého optimismu věřím, že s koncem informačního emberga se i v této oblasti brzy dozvíme velmi zajímavé věci. Je známá věc, že to etruské písmo se nedařilo vyřešit, a když přišli s nápadem za základ použít praslovanštinu, tak ejhle najednou to vypadá, že se to rozluštit podařilo. I když zase ta oficiální věda to neuznává, protože kde by se tady vzali Slovani, že v té době? No. Když sem přišli v 6. 7. století. Tak. Existuje hypotéza, která je z mého polu reálná, že existovali mimozemšťané zřejmě reptiloidního původu, kteří se různými způsoby snažili ovládnout planetu, Zemi, a dlouhodobě měno v kategorii minimálně 10 000 let, jim v tom a spíš více, jim v tom Slované a jejich přeci úspěšně bránili. Proto jejich ličtí spojenci, mezi které můžeme počítat i humanoidy nebo mamaloidy z reptiloidní duši v lidském těle, kteří se rovněž snažili ovládnout celou planetu, nenávidí dlouhodobě Slovany, protože jim v tom úspěšně bránili a brání. Kdo vlastně do určité míry je možné se podívat na současnost? Kdo má asi tak největší zásluhu na tom, že to s tím NVO asi tak dobře nedopadne? Že jo? Proto se pravděpodobně inkarnovalo více reptilních duší do Němců pro období druhé světové války, aby mohli Slovany zničit. To by také mohl být jeden z důvodů, proč Němci zaútočili proti Rusku příliš brzy, protože je hnala dlouhodobá podvědomá nenávist. Při bližším pohledu na současné dění u nás může bdělý pozorovatel dojít závěru, že někteří lidé, kteří se považují za Čechy, mají rovněž reptilní duši, což vysvětluje nedostatečně skrývanou nenávist, jež je možno snadno vycítit v jejich projevech vůči českému národu a českým lidem. Některým lidem se tyto jejich projevy zdají až nepochopitelné, když tito jedinci sami sebe nazývají Čechy. Není ovšem pochyb, že část takto se projevujících lidí to dělá čistě ze zištných důvodů a nepotřebují k tomu reptiloidní duši. A nebo mají reptiloidní duši a i zištní důvody. Podívej se však blíže na relativně nedávnou minulost. Češi přežili takřka zázračně ohromné tlaky na germanizaci a katolizaci a jsou dnes zcela svébytným národem s vlastním živým a stále se rozvíjícím jazykem. I když to rozvíjení směrem k té angličtině. No, uvidíme. Velké vnější vlivy, včetně víceméně násilného ovlivnění genomu českého národa, však prospěly jeho zkvalitnění. Na otázku, zda se tedy dá ještě vůbec mluvit o Češích, odpovím citací z fiktivního rozhovoru s příslušníkem globálních elit. Otázka zněla. Který jsem tady taky měl. Ano, to je pravda. Dá se vzhledem ke genetickému ovlivnění mnoha dalšími vlivy hovořit vůbec ještě o Slovanech? Existují údajně studie DNA, která dokazují, že jsme geneticky spíše směsící mnoha různých národů. Odpověď příslušníka globálních elit. Existují ale také studie o tom, jak je DNA ovlivnitelná vibracemi zvuku
A řeč jsou přesně ty zvukové vibrace, které dítě ovlivňují zdaleka nejvíce, zejména v prvních letech života, po případě před života, měněno v prenatálním stavu, které jsou rozhodující. A nelze zapomenout ani na morfogenetická pole a egregor českého národa a Slovanu. To jsou velmi mocné faktory, na které se zapomíná, samozřejmě pokud jsou vůbec jako faktory připouštěny a uznávány. Morfogenetické pole národa o ovlivnění DNA vibracemi zvuku, myslím, že zatím ještě příliš do proudu oficiální vědy nepatří. Mm-hmm. Mimořádné tlaky na germanizaci a katolizaci přežili Češi až neuvěřitelně bez úhony, ba naopak posíleni i o vstřebání schopností a ideí dalších národů. Včetně třeba například národa židovského. Přestože se je mnoho lidí, kteří mají velice negativní vztah k židům, tak bych netvrdil, že to, že Češi mají určitou část židovských genů, že tomuto národu to nemohlo prospět. Podstatný vliv, který by byl za jiných zajistý, pokud dojde k tomu, že prostě ta orientace na otevřenou srdeční čakru a na lásku nepřeruší zase některé ty negativní vlivy některých těch genů, tak si myslím, že to určité obohacení pro nás je. Minimálně jsme odolnější teda. Mm-hmm. Jasně. Podstatný vliv, který by byl za jistých okolností i akceptovatelný materialistickou vědou, je vliv vibrací a zejména zvukových na naší DNA. Existují vědecké názory, i když zatím ne plně akceptované širokou vědeckou obcí, prokazované i vědeckými experimenty, že naše DNA je ovlivnitelná zvukovými vibracemi. Takže jedna z těch nejdůležitějších zvukových vibrací, která nás ovlivňuje již v prenatálním stavu, je řeč matky. Tam protože to matčino tělo rezonuje, tak vlastně rezonuje celé to ještě nenarozené dítě, rezonuje tou specifickou vibrací té mateřštiny. Takže mateřština je důležitým faktorem, podílícím se na procesu formování konkrétního jedince. Z určitého zorného úhlu je mateřština jedním ze základních faktorů tvořících spolu s genetickou výbavou příslušnost k určitému národu s jeho charakteristickými rysy. Podle těch výzkumů DNA, tak Maďaři a Slováci mají třeba, nebo budu mluvit o Maďarech, tak Maďaři mají více slovenské DNA než Češi. Mm-hmm. A přesto jsou charakterově od nás odlišní. Jo? Protože zrovna tak Slováci, tam máme hodně blízkou tu DNA, ale každej, nebo Poláci, každý ten národ má určitou svoji vlastní specifickou charakteristiku, kterou se odlišuje od těch národních, od těch ostatních národů, byť bratrských. Mm-hmm. A čím je to daný? Čím jinýho než tou řečí, než těmi vibracemi. A myslíš, že u těch anglosasů a podobně je to taky tak? No samozřejmě. Mm-hmm. Tak dík mnoho těch Němců taky byli původně Slovani přece. Mm-hmm. Ano. Jo, to tam je spousta těch germanizovaných Slovanů. No, už se neprojevují úplně jako Slovani. V poslední době se objevuje stále více informací o skutečné historii Slovanů a dlouhodobém potlačování jejich významu v historii země. Slované nejsou snadno ovládatelní a ovlivnitelní. To je taky specifikum té slovanské DNA. Zdá se, že právě slovanská DNA je nejvíce odolná proti vnějším vlivům a má kvalitní
samoopravné kódy, které omezují pronikání jiných prvků. To znamená, když tam dojde k tomu určitému pronikání těch jiných genů, tak ta DNA má určité samoopravné kódy, které vlastně vytváří v nás to slovanství. Mm-hmm. A proto, které není ovlivnitelné a ovladatelné. Je možné, že to je důvodem, proč se v Česku probouzí momentálně nejvíce lidí a proč jsou nejméně ovlivněny různými náboženskými dogmaty. Ano. Což myslím, že už je dlouhodobě. Ano, ano, ano. Říkali, že to bylo tím s komunismem, nebo teda socialismem, no. Ale jenom, že za první republiky to bylo taky, že? Ano, ano, právě, no. A to jsme tu neměli, aspoň pokud historie něco nezměnila se zrovna ještě, tak myslím, že jsme tady neměli. Já se tady mám takovou mapku, kde je vidět, já takhle uhnu kousek, kde je vidět, Míro, kam až ty slovanský, slavianský prostě národy, kde byly. Kde byly, no. Jo, takže to je až hodně do Německa, koukám tam nahoře. Ano. Tak. Jazyk, řeč je velmi specifická vibrace, která velmi silně ovlivňuje DNA, zejména malých dětí. To, co tvoří konkrétní národ, je právě jazyk. Svými specifickými vibrací ovlivňuje DNA a vytvoří charakteristickou mentalitu národa. Já si myslím, že asi ten největší rozdíl v té mentalitě národa je vidět na těch národů a Slováků, který mají podle té analýzy velice, velice podobnou tu DNA. 60% Maďarů je geneticky slovanského původu. V této souvislosti bych chtěl upozornit na to, jak matky, ale i otcové mohou velmi pozitivně ovlivnit malé děti svým zpěvem v rodném jazyce. Možná, že nejlepší jsou proto národní písně, které jsou již dlouhodobě ukotveny v morfogenickém poli. Ale to nevím, jestli se zpívají ještě dětem národní písně, no. Nebo se jim pouští metal. Z určitého zorného úhlu je téměř zázrakem, že se český jazyk přes velký tlak ubránil germanizaci. Nelze vyloučit, že k tomuto zázraku přispěly vyšší duchovní bytosti v rámci vývojového plánu Evropy či dokonce planety Země. Obdobně na tom pravděpodobně slovenština s maďarštinou. Tak já bych možná si trochu odpočinul, kdyby jsi teda dal písničku. Ano, dáme tam zase jednu písničku, zase jeden obrázek, koukněte se, taky se bude opakovat, bohužel už tam kdysi byl, tak tež, ale většina z vás už ho zapomněla, takže znova mi pište, co tam na tom je. A já dám první inkarnace na Zemi, protože to, co jsem slíbil, tak mi to nehraje, takže tohle to dám. Vyprávějí nám báje, jak prý se dostat do ráje, jak prý to ale těžké bývá. Stále je to tatáž hra, jak rozeznám zlo od dobra, uvidět, co se zatím skrývá. Snad je to už rok dávno. Vzpomínky jsou jen vizí zrádno. V prázdnotě sám zůstávám. Toužil jsem jít rychle vpřed, hledal jsem k tomu správný hled.
bylo mi jen krásné přání. A možná by byl lepší svět, až nebude co závidět. Bůh ví, snad není to jen zdání. Krásná je píseň mých snů. Tíží mě tíseň všedních dnů. Svět můj se zdá tak vzdálený. A co jsem vlastně zač, čemu je mi smích a pláč, to poznání mě schází. Snažím se, abych pochopil, jaký to má smysl a jaký cíl, to do smutělých mě vchází. Značí je to už hrou dávno. Vzpomínky jsou jen vizí zrádnou. V prázdnotě sám zůstává. A tak dál prodírám se tmou vzpomínek na hru minulou. Paměť se vrátit brání. Marně tápu, kdy a kde jsem žil, kdo a nebo co jsem byl, pod kterou nebeskou pání. Krásná je píseň mých snů. Tíží mě tíseň všedních dnů. Svět můj se zdá tak vzdálený. Však důvod, proč jít, proč jít. Další písničku od Miroslava Zelenky máme za sebou. Také obrázek, na který, co já tak koukám, moc vás nereagovalo. Řekl bych, že skoro nikdo, že by to bylo tak těžké. No, uvidíme, tak možná, že ještě někdo napíše, nebo má mail nějaký zpoždění. Dobře, Míro, my to máme teda poslední čas, poslední půl hodinky. Máte poslední možnost zavolat na ten telefon 608 12 14 19. Dejte se na cokoliv, co vás zajímá, nejenom k tomuto tématu. No a pokud ne, je to vaše věc, nevadí, možnost tady máte. V tom případě, Míro, můžeš pokračovat dnešním tématu. Stručný souhrn informací z historie Slovanů. Stručný, no, dvouhodinový stručný. Prosím. No tak ale proti historii Slovanů. Jasně. Je to fakt hodně stručný. Jako částečnou odbočku od tématu upozorňuji na to,
že vliv uměle vytvořeného a implantovaného jazyka angličtiny DNA je dle mého názoru zřejmý. Lidé, jejichž mateřštinou je angličtina, ovládají víceméně v posledních 200-300 letech celou planetu. Případně se o to snaží, včetně použití prostředků, které předpokládají absenci empatie a soucitu k ovládáním nebo dokonce porobeným národům. Řekl bych tomu z určitého zohrnu úhlu zablokovaná srdeční čakra. Míro, můžu tě přerušit? Ano. Protože máme telefon. Tak hezký večer, Marcelo. Dobrý večer, já vás zdravím do studia, jak tebe, Pavle, tak Míru. Chtěla bych navázat na to, jak Míra mluvil o těch třeba o písních, které se dneska zpívají. Já bych chtěla říct, že pracuji na krátký úvazek ve školce a měla jsem možnost zjistit, že se zpívají české vánoční koledy, že se, teda nesetkala jsem se s tím, že by se zpívaly české národní písně, což je velká škoda, ale čtou se pohádky, i když kolikrát nevím, co to je za témata, ale i klasické. Takže něco pozitivního se děje u našich nejmenších dětí. A druhou otázku nebo druhou věc bych se chtěla zeptat, jestli bychom mohli ve Znojmě zřídit koordinátora setkání Míry Zelenky, jestli by teda Míra nás mohl přijmout a že bychom začali při jeho pořadech, které bude mít na Svobodném vysílači, protože tak, jak jsme zjistili, že když tam není Míra, tak to není skoro o ničem. No. Ne, tak určitě to jde, určitě to samozřejmě jde, to není problém, ale já myslím, že už je to na postupu, aby si byla zařazena mezi koordinátory. Já jsem teda psala e-mail a spojila jsem se s paní koordinátorkou z Mikulova, která velice uvítala to, že bychom se mohli setkávat i společně někdy, Mikulov ze Znojmem, aby jsme se tak nějak podpořili a opravdu jako můžu, nebo když tam Míro nejseš ty, tak je to prostě úplně něco jiného, ale když seš tam ty a chodíme na tvý setkání, nebo jsme byli, tak je to prostě fantastický. Opravdu ty témata jdou od tebe a my to hltáme plnými doušky. No, nemůžeme jim všude mírat. No, to by bylo těžký. Aspoň jsme si jako řekli, že mám tady jednoho kamaráda, jsme teda pouze dva ve Znojmě, což je s podivem, že je nás tak málo. No, že to je otázka, opravdu... jestli jste jenom dva. Možná, že jsou i další, ale neví se o nich, že jo? Je to možné, možná potom, kdyby se to na tom SVčku někdy, až se to schválí, zveřejnilo, možná by se nás setkávalo víc, ale zatím jsme opravdu jenom dva a pořád hledáme další a další a na nikoho jsme ještě nenarazili. Tak jsme takový dva mohykáni. No tak od toho je ten web Potkali se. Tam je možný odkazovat samozřejmě na naše vysílači, to je pravda. Čili napotkali se, no. Tam jsem právě našla tu koordinátorku z Mikulova a velice jsme si sedli. Chtěli bychom i jako ve Znojmě zapracovat. No. Dobře. No, tak říkám, ale tam je registrace nového koordinátora, tak tam stačí napsat. Aha, jo, dobře. On mi někdo říkal něco jiného, ale dobře, já tam napíšu, napíšeme tam a něco pro to uděláme. Takže vás všechny ještě jednou oba dva zdravím a děkuji za odpověď. Jo. Díky taky. Díky. Ahoj. Mějte se. Se chtěl vyjádřit ještě k těm školkám. No. Je to fajn, že se něco děje, ale nejsem si jist, jestli to právě spíš není sestupná tendence, než sestupná. No právě. No tak je, někde to může sedít tak, někde zase jinak. Mm. To taky záleží, jaký tam je prostředí navozený, jaký je tam to morfogenický pole v tom určitým místě, jo? Protože to je ten zdůležitý. Že jsem se bavil i s některými lidmi, kteří působí ve školkách, že třeba ty děti, jak tam mají ty polední to spaní, že jo, povobědní, takže třeba špatně usínají, ale že by se jim dali pouštět meditace nebo minimálně meditační muzika. Ano. Protože ta meditace, meditační hudba, co na tu srdeční čakru,
by měla určitě kladný vliv. Jo. Víš, já mám... Samozřejmě problém je z meditačního důvodu asi ne, ale kdyby tam byly třeba meditace na srdeční čakru, mohlo by se stát, že by si někteří rodičové mohli tak, stěžovat. Že? Přesně to je ono. Já mám obavy, že by se našli pitomci s prominutím, ano, musíme je tak nazvat, který by se stěžovali, že jim tam někdo hrne do hlavy nějaký meditace, to ví, co to je za kraviny, není to vědecky prokázaný. Že jim někdo otevírá srdeční čakru. Že jim někdo otevírá srdeční čakru a mohli by mít s tím problémy v životě. Že? No v životě určitě. No, tak této společnosti. Je potřeba tvrdý lidi, nekompromisní. Přesně tak. Bez soucitu. Tak. Takže bohužel takhle je ta společnost nastavená a dělají to většinou i ti lidi. Dospělí. No. Bohužel, je to tak. Já si myslím, že by se nikdo nelajs něco takového, ano, protože pokud to není vědecky jaksi ozřejmené, tak by to asi těžko to. Ale jako soudobá věda už uznává. No jo, ale jak který zase? Ale Miro, ale uznává jako kladné účinky meditací a meditační hudby. No, tak teď nevím, teď jsem vzal telefon, tak nevím, jestli si dal pauzu, co si řekl, ale máme tu další telefon, volá nějaká posluchačka, nestačili jsme zjistit, kdo, hezký večer, jste ve vysílání. Dobrý večer, tady Irina Hudíšková z Strážiště. Dobrý večer. Já jsem se chtěla zeptat, jaký má pan Velka názor na tu krásnou slovanskou epopej od Alfonse Muchy. Já vždycky, když vidím ty obrazy, tak mě prostě úplně se mi sevře srdce. Ještě jsem se nedostala k tomu, abych se na tu výstavu podívala, ale já si prostě myslím, že tenhle ten člověk taky musel mít nějakou obrovskou vizi, že vlastně tohle to nakreslil. To je všechno. Moc vás zdravím, mějte si pěkně, naschle. Ne, tak samozřejmě mám pozitivní názor, no. To, tyhle ty lidi byli inspirovaný, že jo. Tyhle věci se nevytvářejí tak, že někdo vymyslí, ty chodí ze zora. Jasně, to je umění, to je jasné, to nejde říct tak a teďko zrovna to musí přejít. To je s hudbou, že jo, to je s výtvarným uměním, to je ze všem tady v tom. To je pravda. Míro, mám tu ještě jeden dotaz tady po Skypeu. Pane Zelenko, proč teda v zemi české tedy nemáme nějaké prehistorické pozůstatky staveb vyspělé kultury jako jinde na planetě? Tak proč je tady nemáme? Já si myslím, že je máme, ale že jsou poměrně hlouběji než jinde. Jo. Že jsou pohřbený pod nánosy teda věků a vegetace. Takže vlastně... A já myslím, že se k ním časem dostaneme, že? Ale tady není zájem, že jo? Tady není zájem něco takového zjišťovat. Tak je vidět, že... Ale i to by nasvědčovalo nebo ukazovalo na to, že opravdu tady ty Sloveni byli dřív, že už to prostě je tak říkám, někde. Tady je více lidí, kteří mají schopnost, jako dejme to určité jasnovidnosti a ty vědí, nebo myslí si, že vědí, kde jsou pyramidy, jo, v zemi. Ale tak jako k té bosenské pyramidě se musel někdo prokopat, tak hold někdo musí vyčlenit nějaké penízky a aby se udělala nějaká chodba, která by se dostala třeba k té pyramidě, která je to ten starojíčínský kopec. No a pak se objeví a zjistíme, že tady jsou, že jo? Ano. A nebo že nejsou. Třeba když je někdo nehledá. No ne, se... tak samozřejmě, no tak když v té Bosně taky, kdyby tam někdo nezačal kutat, tak se tam nedostali, že jo? No, jasně. No, až se najde nějaký mecenáš, vlastenec, a vytipujou se nějaký ten vhodný kopec, kde je to, jako, kde to cítí více lidí, že tam určitě je. Tak uvidíme, tak třeba se dostaneme dovnitř pyramidy nějaký a třeba objevíme artefakty, které jsme vůbec netušili, staré 30 tisíc let, že? Záznamy, technologie. Tady zrovna ukazuje jeden obrázek, Katovice, Hradiště, Kněží hora. No tak takové to máme zarostlé už staré
Hradiště, podobně Hradby a podobně. Jo. Tak, no, a to takové... je pár let, že jo. No. Takže bohužel, no, oni tady asi budou jenom prostě už je to hodně jaksi schované pod nánosy všelijakými. No ne, tak ono, jestli něco má tady, já nevím, jak je tohle, tyhle hradby, ale třeba 300, 500 let, že jo. A když je něco 20 tisíc let, tak no. To je asi trochu rozdíl, že? Ano, to už opravdu se může, to už může vypadat takto, no. Takže ne, že nemáme, vážený pane, který tady píšete, máme, jenom prostě to nikdo asi už nehledá. Není zájem. Ale já myslím, že k tomu dojde. Já si myslím, že se najdou časem lidi, kteří mají peníze a nějaké národní cítění a budou chtít odkrýt třeba tohle. A může se stát, že některý kopec bude kopec, ale pak se třeba nějaká pyramida najde. Ale těch lidí, kteří cítí že, a vědí o konkrétní místech a jsou pevně přesvědčeni, tam ty pyramidy jsou, dneska fakt už není málo. Jasně. Takže budu pokračovat ještě chvíli. Ano. Takže důležito tady... to jsem tadyhle. Takže já jsem akorát ještě, když jsem mluvil o těch národech, které jsou ovlivňovaný tou angličtinou, tak ty státy a země Velká Británie, USA, Kanada, Austrálie jsou všechny státy, nebo protože těžko mluvit o národu, s poměrně těžkou karmou, teda ty obyvatele anglosaského původu, který tam jsou. Důležitost kladného vztahu k sobě neplatí pouze pro jednotlivé lidi, ale i pro národy. Bohužel se obávám, že možná na světě, ale to možná být jenom z neznalosti, není žádný další národ, jehož vlastní příslušníci by se tak dlouhodobě a cíleně podíleli na potlačování hrdosti, na příslušnost k vlastnímu národu a dokonce i na jeho duchovním a materiálním poškozování ve prospěch národů jiných. To ty zaprděný Čecháčci, to jsem uvedl jenom ten slabý odvar, jo. Ale to se prostě, to ne, nevím, jestli jiný národ má takovýhle sebemrskače. Na tom je ale kouzelný, že oni většinou ty, co takhle mluvějí, tak to neuvažují o sobě, že jo. No tak samozřejmě, že to je jasný, oni že... Oni se asi nepovažují za příslušníky českého národa, že jo. Ano, když ho tak pomlouvají, ale někdy je to hrozný historii. Co dokážou, i tu nedávnou, jo, co, když člověk čte nějaký historik, začne pomlouvat lidické ženy, jo. No, to jsou prostě věci, které člověk normálně těžko chápe, že jo. Díky tomu dokážeme pociťovat národní hrdost snad jen tehdy, když naši sportovci něco vyhrají. Ještě, že se jim to občas podaří. Považuji za nutné v této souvislosti zdůraznit, že v žádném případě není cílem tohoto textu formulovat jakousi vizi nového vyvoleného národa. Jedná se mi o vyvážení tendencí k neustálému a systematickému znevažování českého národa a ke snižování vlastního sebevědomí a sebeuvědomování. Znevažování českého národa a jeho slovanského původu. Výsledky jednoho zajímavého průzkumu již vyžadují interpretaci, která se poněkud odlišuje od silně zjednodušeného oficiálního výkladu. Z výsledku tohoto průzkumu a jeho oficiálního výkladu plyne, že v Česku je údajně nejvíce ateistů. Dle mého názoru se jedná o velmi nepřesné vyjádření skutečnosti, že se v poměru k ostatním národům málo Čechů hlásí k některému z oficiálně přijímaných náboženství. I když pominu ten fakt, že nemálo lidí může mít problém s otázkou, zda věří, protože oni nevěří, ale ví, tak stále zůstává mnoho lidí, kteří mají jistý problém, svůj filozofický systém či paradigma nazývat náboženstvím, natož pak
aby ještě byli ochotni toto své paradigma umístit do některé z předem připravených církevních škatulek. Mm-hmm. A součástí toho filozofického systému, přestože se nejedná o náboženství, i může být i určité pojetí, dalo by se říci Boha, které ale nemá nic společného s konkrétními náboženstvími. Ale může to být pojetí Boha jako vše zahrnujícího, vše ohromného vědomí, které je celým světem a zároveň stvořitelem. To teoverzum. Dalším důležitým faktorem je to, že mnoho lidí je ateisty jen proto, že jsou tu více, tu méně seznámeni s jediným náboženským systémem, který je křesťanství v podání církví, což je pro mnohé z nich nepřijatelné z celkem pochopitelných důvodů. Mm-hmm. Samozřejmě v dnešní době už se seznamují s dalším náboženským systémem, že jo? Což je islám. Daleko méně jsou lidé seznámeni s judaismem nebo ještě o hinduismu mají matné představy o reinkarnacích a kastách. Ale především jsou seznamováni s tím jedním náboženským systémem a to je křesťanstvím, s kterým se prostě intelektuálně nejsou schopni vyrovnat. Mm-hmm. Pokud to posuzuju čistě intuitivně, protože v dané oblasti se průzkumy nedělají a nepochybně dělat nebudou, tak se mi zdá, že v počtu senzibilů či lidí duchovně zaměřených v přepočtu na kilometr čtvereční či na 1000 obyvatel jsme první na světě. V posuzováno v rámci takzvaně civilizovaného světa. To znamená, nepočítaje v to domorodé národy. Pravda je, že mi se ozývají lidé, kteří nás poslouchají zemí, jako je Amerika, Švýcarsko, nebo Austrálie, tyhle, a Německo, Velká Británie, a tvrdí, že skutečně to, co se děje tady v oblasti, můžeme tomu říkat duchovno či ezoterika, ačkoliv jsou to názvy, které někdo vnímá negativně, takže to skutečně nemá jako jinde ve světě obdoby. I když teďko jsem dostal informaci, že i v Polsku je tato, můžeme tomu říkat, hnutí třeba, takže je i dost rozšířené. Dokonce jsem dostal nabídku, abychom udělali společnou meditaci na harmonizaci časoprostoru. Takže nejen Češi a Slováci, ale i Poláci. Takže meditace se překlala, je přeložena do polštiny a bude namluvená v polštině. Doufejme, že dostatečně synchronně, tak bychom potom v nějakém dohodnutém termínu udělali teda československo-polskou meditaci. Dokonce. Dobře. Já vím, že Poláci nemají vždycky úplně dobré jméno v Česku, ale skutečně bych doporučoval nezapomínat, že polarizace je všude. Ano. A že samozřejmě jsou v Polsku zrovna tak dobří lidé, zrovna tak duchovní, jako u nás. Bohužel, když si vytváříme zkušenosti, tak víc vnímáme ty negativní zkušenosti a negativní zkušenosti máme samozřejmě s těmi méně slušnějšími Poláky. Existuje mnoho lidí, kteří skutečně pracují, ať už utajeně v rámci systému nebo s použitím mentálních forem působení. Ti nepřijdou do televize, aby o tom vyprávěli, dokonce ani do alternativních médií. Jedni, protože by to jejich práci ohrozilo, a jiní z toho důvodu, že nepotřebují veřejnou manifestaci ani obdiv či díky veřejnosti. To neznamená, že se musí jednat pouze o lidi veřejně neznámé, ale o to, že formy jejich působnosti, jejich působení jsou veřejnosti neznámé. Mm-hmm. Míněno mentálního působení, mentálních forem působení. V jedné z pravděpodobnostních budoucností je Praha a Česko
duchovním centrem. Zdůrazněji duchovním, nemocenským centrem. Ano. Toto centrum by mělo fungovat tak 20 až 30 let a pak se asi posune na východ. Mínil teda do Ruska. Mm-hmm. Neočekávejme a nečekejme na příchod Mesiáše, který nás spasí. V našich řadách je již mnoho mesiášů, z nichž každý plní svoji nemalou roli. Bohužel jsou i tací, co si myslí, že jsou mesiáši a neplní zrovna kladnou roli. Je čas se probudit, přestat naříkat a uvědomit si vlastní silu, které se ti druzí, ty v vozovkách temní, bojí, což nám logicky zatajují. Když z nás má šanci, pardon, každý z nás má šanci se stát mesiášem minimálně sám pro sebe. Nejvíce se porážíme sami svým přesvědčením o své malosti a bezmocnosti, která je silně podporována médií všeho druhu. Na naší straně jsou síly možná daleko mocnější, než jsme schopni chápat a připustit. Nebojíme se přijmout tu variantu, že jsou proti nám bezmocní, pokud se jim nepodaří nás přesvědčit o opaku, o což se samozřejmě snaží všemi prostředky. Naše země neleží v srdci Evropy. Naše země je srdcem Evropy. My jsme srdeční čakrou Evropy a proto má stav našich srdečních čaker takový vliv na celkový vývoj. Proto jsme středem zájmu a předmětem útoku. Proto bude velká snaha přivést k nám co největší množství imigrantů k rozředění energie srdeční čakry Evropy. Proto je stále rozněcována nenávist a rozdělování společnosti. Je to těžké pochopit pro mnoho lidí, ale ne stav našich myslí, ale stav našich srdcí bude rozhodovat o naší budoucnosti. Je pravda, že jak teďko pracuji s těmi přísedlíky a parazitickými kvazibytostmi, je skutečně zvláštní, kolik je tady bytostí, který, nebo lidí, který bytostně nenávidí někoho. Jo. A ta nenávist právě tváří ty parazitické kvazibytosti. Říkám, to jsou některý, už jsem o tom mluvil, kde ta nenávist jde až za hrob a člověk tomu nerozumí, jak je to možné, že někomu vydrží nenávist 30 let třeba. Protože ho nějaká ženská opustila. Že? Jsme Češi a Slované a projevuje se stále větší touha k návratu k slovanství v nás. Pokud však ulpíme pouze na povrchu a budeme se zabývat například takovými věcmi, jako jsou oděvy, způsob života a organizace společnosti starých Slovanů, zejména třeba v období před 3000 lety, a nepochopíme, že základ slovanství před 20 tisíci lety byla otevřená čtvrtá a pátá čakra, tak bude pro nás těžké postoupit. Tím jenom neříkám, že nemám vůbec nic proti slovanským oděvu nebo způsobu života a tak. Jenom si nemyslím, že je to ta podstata. To nemíním v žádném případě jako jakékoliv odsuzování snah o návrat k vnějšímu projevu slovanství, ale jako zdůraznění toho, co je podstatou slovanství, to je otevřená čtvrtá a pátá čakra. To je to, co umožnilo Slovanům přežít všechny ty věky a všechny ty útoky na ně, které se vystupňovaly zejména v posledních stoletích až ve snahu Slovany zničit. Tak já myslím, že jsme... Akorát. No to je krásný. Takže 58, ano, máme 2 minutky do konce, necelý. Takže to jsme udělali úplně perfektně dneska. Vyšlo to. No. Chceš říct výjimečně? Výjimečně. Ne, to už se nedovolím, protože poslední době to vychází celkem v pohodě. Takže dobře. Míro,
Loučím se s tebou. Děkuju ještě jednou jménem Jardy Chvátala, že si to dneska v rychlosti vzal za něj. No, aspoň to máš za sebou, tento týden zase. No a děkuju tě moc. A vy, vážení posluchači, pokud jste chtěli slyšet dnes Jardu Chvátala, tak ho uslyšíte zítra. Nezapomeňte ale od 19 hodin, ne od 21. Mějte se moc a moc krásně. Naschledanou a poslouchejte dál Svobodný vysílač. Míro. Naschledanou a dobrou noc. Ahoj, měj se krásně. Yeah.